Existuje přibližně 77 milionů dokumentů, označovaných americkou vládou jako důvěrné nebo přísně tajné. Mezi nejcitlivějšími z nich jsou i ty, které pojednávají o tajných programech UFO, a zejména o pověstných setkáních pilotů amerického letectva s neidentifikovatelnými létajícími objekty, známými jako TICTAC UFO, v roce 2004. Odtajnění vládních zpráv v roce 2018, včetně analýzy těchto interakcí, odstartovalo medializaci tématu, za což může novinář George Knapp. Vytvořil jsem dokument zkoumající informace, které unikly z oficiálních analýz TICTAC UFO. Tyto analýzy se zaměřily na senzory na nebi, na lodích i pod hladinou oceánu a kombinací dostupných dat potvrdily autenticitu pozorování TICTAC letounů, stejně jako plavidla Gimbal. Tato utajovaná skutečnost se nikdy neměla dostat na veřejnost, ale stalo se tak a rozpoutalo to debatu, která dodnes probíhá. V důsledku toho jsou důkazy k dispozici, avšak otázkou zůstává, jak americká vláda na tato odhalení zareaguje. V první polovině 20. století vláda stále vyvíjela strategie pro zacházení s UFO příběhy, zatímco ke konci milénia měla jasno. Jevy byly zkoumány v největší tajnosti a pokud nějaká informace unikla, vláda ji popřela, zdiskreditovala a důkazy zamlčela nebo eliminovala. Pokud by došlo k nevyvratitelnému incidentu, byla by vláda v nezávidění hodné pozici, s rizikem zvýšení negativních dopadů na veřejné mínění. CIA a další vládní agentury jsou známé svými schopnostmi manipulace s veřejností a médií, a to i v kontextu UFO a neidentifikovaných vzdušných jevů, UAP. Není vyloučeno, že pokud by vláda chtěla uvolnit informace o UFO, provedla by to způsobem, který by umocnil strach a sloužil jejím zájmům. Příkladem zatajení informací o UFO je incident z roku 1966 v Vestal v Melbourne, Austrálie, kde bylo pozorováno UFO ve tvaru disku téměř 200 svědky. Přestože se událost dostala do médií, veškeré nahrávky a fotografie byly z archivů odstraněny a svědkům bylo zakázáno o incidentu mluvit. Nicméně, jedna fotografie přežila a byla potvrzena jako autentická. Vzrušení propuklo mezi dětmi, které se upíraly k nebi skrze okenní tabule. Nad nimi se vypínalo UFO tvaru disku. Učitelka chemie stihla událost zachytit na fotografii. Po chvíli objekt přistál v blízkém borovém lesíku. Snažila jsem se vtisknout do paměti každý detail nebeské scény. Hluk a vzrušení dětí naplnilo vzduch, některé byly i vystrašené. Stála jsem tam, ohromená, snažíc se událost plně absorbovat, protože to bylo fascinující. Studentka Marilyn Smithová, 14 let, spěchala k místu přistání, ale UFO se již vzneslo pryč. Její kamarádka Tania skolabovala a byla odvezena záchrankou. Svědkové popisovali velký disk doprovázený dvěma menšími letouny. Televize Channel 9 pořídila rozhovory se studenty a zaznamenala svědectví, ale reportáž nikdy nebyla vysílána a fotografie se ztratily. Rozhovor s Joy Tigeovou, který se týkal UFO, zmizel z archivu GTV po příjezdu vládních úředníků a vojáků, kteří sebrali důkazy. Místo přistání bylo rychle vyčištěno. Týden po události Dandenong žurnál ohlásil, že situace je nevysvětlitelná, svědci mlčí. Dokonce i učitelé byli varováni vládními agenty, aby se o incidentu nezmiňovali. Po více než 50 letech se svědci vrací k dětským vzpomínkám na úsilí vlády smazat všechny stopy. Učitelce byl zabaven fotoaparát a bylo jí vyhrožováno, aby mlčela. Ale přestože byly záznamy smazány, existuje důkaz. Polaroidový snímek pořízený dva dny před incidentem 17 km dále zachytil UFO a jeho pohyby, jak je popisovali děti. Snímek byl ověřen společností pro výzkum UFO z Victorie a shledán autentickým. Techniky utajování byly zdokonalovány od 50. let. Ale incident Keschová Landrumová z roku 1980 ukazuje, že některé informace lze přece jen udržet veřejné, když svědkyně přivedly případ k soudu. Betty Keschová, Vicky Landrumová a její vnuk Colby se setkali s jasným světlem mezi stromy a objektem ve tvaru diamantu s plameny šlehajícími ze spodu. Po incidentu trpěli příznaky podobnými radiaci.
Vicky převezla Betty na pohotovost s popáleninami. Vicky a Colby také onemocněli. Betty strávila v nemocnici měsíc bez zlepšení. Betty Keschová a Vicky Landrumová podali žalobu proti základně Bergstrom a požadovali náhradu 20 milionů dolarů za utrpěnou škodu. V roce 1986 soud jejich žádost zamítl kvůli nedostatečným důkazům o zapojení vládních helikoptér. Armádní představitelé odmítli i existenci letounu kosočtvercového tvaru. Richard Doughty, bývalý vládní agent, později uvedl, že takový letoun v rámci tajného programu existoval, ale jeho účast v události zůstala nevyjasněná. Případ Garyho McKinnona, označovaného za předního hackera vojenských databází, osvětlil realitu tajných UFO programů. McKinnon, který ve skutečnosti spíše využil slabosti kybernetické bezpečnosti než hackoval, narazil na citlivé informace, ale neúspěšně se pokusil je stáhnout. Vláda jeho aktivitu odhalila, avšak nepodařilo se jí zabránit šíření příběhu. V únoru 2001 McKinnon, ovlivněný dětským pozorováním neidentifikovatelného létajícího objektu, zahájil operaci, která jej později proslavila. I přes morální dilema cítil, že odhalení technologie, která by mohla změnit svět, převážilo nad porušením zákona. Jeho objevy a odvaha otevřely diskuzi o tajných vládních projektech a možném vlivu na budoucnost lidstva. Gary nepoužíval přezdívku k maskování svých stop. Jeho záměrem bylo, aby se pravda o UFO odhalila. V březnu 2002 jej zatkla britská jednotka pro boj s kybernetickou kriminalitou. Bylo známo, že se Gary snažil získat utajované informace o UFO z databází amerického ministerstva obrany a NASA. Podle všeho měl přístup k několika tajným souborům a vyplynulo z toho více, než se čekalo. Jeho zjištění byla neobvyklá. Měla by se zdát absurdní, avšak nyní se objevuje jejich pravdivost. Podstatné na případu McKinnona je, jak USA usilovali o jeho vydání po více než desetiletí a snažili se mu zničit život. Gary byl naštěstí uchráněn britskou vládou, která zabránila jeho vydání. Existuje velký rozdíl mezi hackováním vládních serverů a získáním stejných informací přímo z interního zdroje utajovaného programu. Stále však máme jen části skládačky, neboť vláda efektivně štěpí své aktivity a minimalizuje riziko úniku celkového obrazu od jednotlivých zdrojů nebo zaměstnanců. S bezpečnostní prověrkou máte přístup k údajům o specifickém projektu. Je to jako s hierarchií, čím více víte, tím jste výše. Na vrcholu pyramidy je vidět jen fragment. Vedlejší pyramida může být zaměřena na podobné projekty, jako je technologie UFO, a má také svůj vrchol. Vrchol vaší pyramidy nikdy neuvidí vrchol té vedlejší. Proto vláda upřednostňuje rozdělení informací. Pokud někdo tvrdí, že strávil 20 let cestou na Mars a díky časovým skokům nestárne, je to evidentně nesmysl. Nicméně, pokud jde o ověřené informace, je třeba se ptát, proč jsou odhalovány. Nakonec zůstává většina těchto informací pod pečlivou kontrolou. V roce vyjednávání o McKinnonově vydání došlo k dalšímu odhalení. Z 15-stránkového záznamu rozhovoru mezi renomovaným vědcem a vysokopostaveným důstojníkem americké armády a národní bezpečnosti se svět dozvěděl ohromující informace. Tento incident z podzimu 2002 je označován za nejvýznamnější únik informací o UFO. Začalo to setkáním tří mužů s důstojníkem Pentagonu ohledně utajovaného programu UFO. Do Washingtonu jsem přicestoval s námořním velitelem Willem Millerem a doktor Stevenem Greerem, kde jsme si domluvili schůzku v Pentagonu, abychom sdělili, co víme, domníváme se, že víme, a vyložili jim naše poznatky. Admirál odpověděl, o tomto příběhu nevím. Nejsem si jist, zda je pravdivý, ale zjistím to. Říjen 2002, Las Vegas, fyzik Eric Davis, expert na futuristické vojenské technologie, dorazil do kanceláře firmy AG&G poblíž křižovatky Greer Drive a Paradise Road. Bylo přesně 10 hodin dopoledne. V zápětí dorazil v neformálním oblečení admirál Thomas Wilson,
který měl za sebou působivou námořní kariéru a nedávno se stal šéfem obranné zpravodajské služby. Doprovázela ho dvojice mužů v námořnických uniformách. Wilson se přemístil do Davisova vozidla a po dobu 1 hodiny diskutovali vzadu v autě. Později Davis tento rozhovor pečlivě zaznamenal do 15-stránkové zprávy, která odhalila alarmující svědectví o vládním utajování UFO. Vedoucí programu řekl, že neznají původ technologie, nebyla zemská, nebyla lidská, nebyla vytvořena lidskými rukama, odvětil Wilson. Logicky tedy, pokud soukromé korporace drží fragmenty mimozemské technologie, ostatní společnosti chtějí znát to, co vědí oni. Davis pokračoval v dotazování, ale čím víc otázek, tím méně odpovědí získal. Nakonec hrozby vedly k ukončení setkání. Vyřešil to nějak? Předal jsem to speciálnímu dozorčímu výboru a naštval se, odpověděl Wilson. Jaký byl výsledek? Kdybych neposlouchal, nedostal bych povýšení v DEA, ukončil bych službu dříve a přišel o 1 nebo 2 hvězdy. Wilson precizně identifikoval oddělení, kde se dozvěděl o programu. Později byl pozván do zařízení pouze proto, aby mu bylo řečeno, že nemá přístup a že jim nevlí, nebyl vpuštěn do projektu. Přes nepřístupnost Wilsona do programu, záznam rozhovoru obsahuje detailní informace a jména, která jsou pro mnoho UFO výzkumníků a vyšetřovatelů považována za spolehlivé. Potvrzuje existenci vysoce utajeného obranného programu zaměřeného na studium mimozemských technologií. Existence různých frakcí ve vládě ukazuje, že vláda není monolitická entita, ale obsahuje skupiny s rozdílnými agendami. Někteří chtějí informace o UFO zveřejnit, zatímco jiní se tomu brání. Vláda a korporace tolerují diskuse o mimozemšťanech a podzemních zařízeních, ale jsou proti zmínkám o zařízeních překračujících běžné výkonové limity, nulové energii a laboratořích vývoje těchto technologií. Diskuse o UFO nepřinášejí zisky a běžně se na ně nevěří. Avšak postupné uvolňování informací může vést k tomu, že pravda o UFO se postupně stane veřejně známou prostřednictvím třetích stran. Zveřejnění informací o UFO získalo po WikiLeaks nový rozměr, navzdory volebním výsledkům v roce 2016. V roce 2017 Americká akademie umění a věd spolu s Tomem DeLongem a bývalým šéfem UFO programu Louisem Elizondem vydali 3 videa z tajného archivu Pentagonu, nabízející nový pohled na rozsah kontaktů a výzkumů tak UFO. Tato iniciativa prezentuje UFO a UAP jako potenciální hrozbu. Nicméně je pravděpodobnější, že technologicky vyspělá plavidla, která nad námi létají po staletí, jsou spíše slibem než hrozbou. Svět se připravuje na budoucí odhalení. Vyšší vládní přiznání ke skutečnosti UFO programů by potvrdilo, co mnozí již dlouho tuší, ve vesmíru nejsme sami. Musíme podporovat proces, při kterém světové vlády a veřejnost získají více informací až do bodu, kdy už nezbyde nic jiného než přiznat, že ano, mimozemšťané jsou zde mezi námi. Kromě toho víme, že existují další videa a dokumenty, a je pravděpodobné, že se dočkáme